Takže... Tohle hra je z... Tohle hra je z ARG Gemini Home Entertainment. A ještě já potom vlastně úplně nic nevím, protože se vyvaroval všem spoilerům. Viděl jsem vlastně jenom nějaký jakoby ten trailer na tom, ale vlastně ARG není, prostě já to nedokážu vysvětlit, najděte si o tom něco jako, ale prostě Gemini Home Entertainment je jako příběh, dalo by se říct, znamená ARG, kde prostě mimozemštěny přilítly na zem a není to jako mimozemštěny jako takový ty typický debilové, ale prostě já nevím, jak to mám, podívejte se na to sami, dávám link do popisku a dám ukaz do popisku na tu hru. Hele, klíč. V tom traileru jako bylo ještě jako něco, že prostě, no, co jsem chtěl říct. No prostě jakoby ještě jenom, že se to má odehrávat jako někdy v roce 85 nebo tak něco, takže chápu, že to pochopili. Jasně, ty klíče zmizí, já to nemusím dávat. Takže jdeme hledat nějaký klíč. Můžu tady... Rozhlídnu se tady schopičku. No, nevím teda úplně, co mám dělat. Klíč. Let's go. Jsem nejlepší. Aha, to je slunce. Aha, tady je ale klíč. Jak se něm mám dostat? Jasně. Ty vole, tak. Tohle to je úplně postižený. Nice. A dveře se teď vláda měly otevřít. Pivpav. A ty textury jak slajdou, to mě jsou bolej oči. Ale tak nevadí. A teď by to jakože mělo být otevřený. Co to píšu? Moonlight. Něco takového tam myslím bylo. Hudba. Ok, takže Bulletin. 9:30 AM předpokládám. A možná z dálky to bude přečtu. Nevím, to nepřečtu. Já když chodím po straně, tak je to mnohem rychlejší. Dobře. Tady nemůžu, předpokládám. Tak já budu chodit na mé straně, až po mě něco třeba půjde. A to tady asi střílení do terčů. Jsem se psal úplně. Kill all enemies, ty vole, já jsem se lek jako svině. Zdechni. All enemies dead. Good English. Tak lek. Dobrý, tak do těch terčů radši střílet nebudu. Tady to bylo. Ty leky vole, ty vole. Dobrý. Takže právě tady máme chodící platformu. Já to jedno. Já se tě... All enemies dead. No taky si myslím. Ok, teď se radši budu otáčet, protože kam. Ale typek se nespawnul obliče. Nic tu není. Můžu dovnitř? Jo. Ty zase nějaký tak. Ty jsou mikrovlnky. Teď... tak ty vole, to je nějaký tak olejová malba v malování. Nic.
Super. A tady předpokládám nic na ní. Asi. Co za zvuk? Ok, já rychle zdrhám. Jo, tady něco je. Jako, dobrý, kdyby tady byla výběr cest, tak to bez tak půjdu nějaký špatný. No ale aspoň se mi nikdo nespalnul před ksichtem. Takže? Ok, už mám kousí kůži. Nechám ne... Byle, to se těl lek. Run. Dobře. Ok, tak tady tu run část si pamatuju z traileru. On to nebyl jako trailer, ale v podstatě jo. Řekl bych, jo, hele, bunkr. Ale jedno tam. Ok. Jo, to část si pamatuju z traileru tady. No, já vám to nebudu spoilovat. To rozjímat tohle? Ne. Jako, ale seriózně mi se tady radši schoval. Ok. Svojím, co mi. Co mám dělat? To není dobrý. Mám takový pocit, že to je nejradši. Já mačkám escape a ono to nic nedělá. Super. Ne, já se bojím, já nejdu. Ne. Mám teda jít. Tak já jdu. Já se mega bojím, já jsem fakt jako potraný až za ušima teďka. Kudy se šlo k těm barákům? Ok, právě zavírám oči. Tak mi to otevřel. Jo. Já se bojím, pomoc. Přeberá to závora. Ok, v těch videích, co děláme na jeho menty, to bylo, ať nechodíme za těma helpama, ale pokládám, že to je to, co mám udělat. Já se bojím. Doufám, že aspoň budu na tom videu slyšet, že jako... Se bojím. To se jenom stín. Ok, tak já tam půjdu a... Já právě mám zajímalo, ale... Až jsem otevřel... Ach, mám jít k tomu, nebo to mám zastřelit? Já nevím, já zkusím radši střelit. Já nemám náboje! Prdele. Ok, tak bude jumpscare, no. Tak bojím strašně. Prdele. Ok, tak jo. Ahoj. Ty? Tady? Teď mám ještě větší strach, než kdyby to byl nějaký jumpscare, ty vole. To bude hejbe. Dram. Pryč. Ty vole. Tak to dí, vole, sideways technika. To je!
Dole, utíkej. Pomoc. Já nechci jít do toho kempu a zároveň... You win. To je všecko. Are you serious right now, bro? Jakože nebudu kecat, tak teda nevím, jak to budu stříhat, ale to nevadí. Mám je to dělat? To je asi všecko toho jednoho endingu. Myslím, že je tady víc endingů, ale nevím. Teď ty zvuky jsou když tak moje židle, kromě toho cvrkání, jo. Tak abyste se pak nebáli, že tam jsou ty bubáčci. Ale tak to je asi pro toto video všecko. Já se s vámi loučím. A čau. Yes, yes.